Vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady z obíčka. Escape Dungeon se mě zdá, že se jmenuje. A prostě to bude obíčko a musíme tady utéct nějakého toho hradu prostě. Jaký rad. Samozřejmě, kdybyste chtěli něco jako tohle, určitě nezapomeňte dát like a odběr. A kdybyste něco jiného chtěli, tak mi napište určitě. Dobrá. No vlastně na třetí stage. Jo, a tady musíme počkat, až se ty spajky dotknou země. Je to vlastně úplně lehko. Jo. U konce. Nice. Já prostě nesnáším ty obíčka, kde jsou ty blbé reklamy. To ty Robuxy prostě. Yes. Ještě vysoko. Tady. Musíme v jedné z těchto čestek, a myslím, že to je tady v tom. Nebo v tady tamhle je prostě klíč. Mně se zdá, že to je tady tamhle. Mně se nezdá, že to je tam u toho rohu prostě. Aha. Že tady je fakt jako klíč. Tak to není klíč, ne? Na poprvé nevím, proč mi to na poprvé připomnělo nějakou velkou lžičku. Prostě... Tady jsou, jo, tak to jsou trošku velké, jako medvědí pasti trošku. OK. Jo. Co je to velký, co? Nevím teda, kolik je tady stagí. Co je tady? Ne, to je... Aha, takhle. To byl jenom test. Vlastně to bylo schválně. Ten sopek má reálně originální, ten prostě normální skin, než máme tady 4 mají všichni, ale co se tady otevírá teďka? Počkej, tady ta cesta nebyla, že dřív? Nebo bylo? Já nevím, co se tady otevřelo. Jo, a protože půjdu do jeho úst. Let's go. Tohle mám strašně rád. Prostě rychlý. Jo. Jo. A ještě jeden. Jo. Je to tam. Ne, neprch, yes. Já musela to vypršet moc. OK. Tohle furt vypadá easy.
Tady se někdo napíchnou teďka. Jo, tak to je dobrý drak. Okay, tam se málem spadl dolů. Okay. No. Protože budeme vnitř, jo? Let's go. Okay, dáme si tady, jo. Tak jdeme. Okay, musím se dostat nahoru za tím drakem, neumírat, ale dostat. Okay. Tak. Okay, lezu. A nahoře vypadá, že je drak a do něho asi budu muset jít. OK, tak jdeme do toho draka. Juchu. Jo, to se dobře otevřelo. Zakrále. Tak ten už měl asi nějaký jídlo přede mnou. Kde se to zase napíchne? Se furt někdo napíchal. Easy šachovnice. Jdeme do černoty. OK, tady to jsem venku. Co ne? Tam psala, že domů? Jakože už to, že je konec tady někdo? Asi jo. Tam je ten drak ještě. Nice. OK, vypadá to, že jsem venku. Jako... Nevypadá to sice, ale ona to tam psala něco s domem, že walk home. OK, spavním to tady. A jdem. Nebo jsem už tady. Kde to je ten jiný? Jaký jiný? To je jiný, dobré. Jsem se hledal, že jde znovu to. S tím drakem. Dobře, v realitě by se stalo něco jiného. Já to nebudu rozevírat radši. Nic. Jdeme jinou cestou. Tak. Made this power ups to find a secret badge. OK, tady nějaký secret badge, jak jsem říkal. No, nicméně doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát like a odběr. A pokud byste chtěli nějakou jinačí hru, tak určitě mi řekněte, já ji natočím.
Takže u dalšího videa zatím čau.